Čau, já jsem Martin a vítám vás u tohohle dnešního videjka. Tady mám mýho malýho pejska Fíka. Jo a dneska to bude video o tom, jak jste mohli už vidět na mém druhém kanále, tak to budu točit i na tomhletom. Protože jedno video na mém druhém kanále mělo 1100 zhlédnutí. Dobře, a o co teda půjde? Půjde o to, že budu natáčet hůlky z Harry Pottera, jako minule. Dneska tady mám zase tady hodně hůlek, ale tu, kterou jsem nenatočil, jo, je hůlka, jak se teďka jmenuje. Tak teď se zapomněl, vypadlo jméno, tak koukám, že to je zlomený tady. Teď mi zrovna teď mi padlo i celé jméno. Jak se jmenovala ta. No, tak bude jiná hůlka. Než si zatím vzpomenu. Tak zatím natočíme hůlku od Luciuse Malfoye. Byl ze Zmiozelu, tak proto nosil hůlku s hadem prostě. Mike tu měl i prodloužení, že to měl jako hůl, ale tu já nemám, bohužel. Tady můžete vidět, že i jeho jméno. Lucius Malfoy. Tak vypadá ta celá krabička. Tady mám trochu bordel, tak to se mi tady celý nevejde. Tak takhle to celý vypadá. Si pojďme přímo dovnitř. Už to vidět, to je chlupatý. Prostě je to nádherně udělaný. Je to nic, prostě černá hůlka. Drží se to teda příšerně, protože jak tady máte tyhle, jak se to teda drží docela hrozně, takže to jo, takhle vypadá prostě celá, tak vidíte, takhle je s prodloužením. To teda nemám, ale to je s hadem. Můžete vidět, tady je had. Proto se zajímavé. Můžete vidět, že to je ze Zmiozelu, takže to je docela to. Ale bylo to jako to. Akorát v tom filmu neměl, myslím, ty zelený drahokamy. V tom, myslím, neměl. V 6. dílu Harry Pottera, když Lucius Malfoy dal Voldemortovi svoji hůlku, tak mu přesně tady toho hada mu to ulomil. Takže z toho měl jako, si představte, jako prostě tyčku. Jenom takhle. Prostě takový divný, to je lepší mi z toho hada, jo. Ale fakt teda nechápu, jak to mohli vyrobit, že že by musel Lucius Malfoy by musel nejdřív jít do Brdovic, tam by ho vybrali jako ze Zmiozelu, pak by jel k Ollivandrovi a koupil si hada ze Zmiozelu. A nebo prostě udělal jak Harry. Chtěl jít do Zmiozelu, tak ten zrovna nechtěl do Zmiozelu, ale třeba to, že by mohl jít to, tak no prostě a budou takhle další videa. Už tady točím nějak přes 4 minuty. A budou i další videa s hůlkama. Takže se musíte bát. No, tak co bych ještě mohl říct? No, že jako vypadá to zajímavě, jako to už jsem myslím říkal, ale ta hlava jako docela zajímavá. Jak to ty vývojáři udělali. Chválím teda, jako opravdu. Pak tady mám ještě hůlku Voldemorta, ale to myslím bude až v příštím videu.
A myslím, že jsem v minulém videu říkal, že ta Voldemortova hůlka je hrozně pohodlná, že ji doporučuji. No prostě, nevím, ale měla by stát, s prodloužením by měla stát kolem 2000. A to je ještě s tím prodloužením, ještě jako, že to byla jako opravdová hůl. S prodloužením to je za 2000 nějak, přes 2000. Tam mám zrovna ještě kapes, takže... No prostě nevím, já už bych to video ukončil. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. Ještě můžete vidět, tady se ještě podívejte na tu hůlku. Ještě zvednu mobil, jako abyste fakt viděli. Z těchto to vypadá celý. No prostě uvidíme se u dalšího videa a připravím si pro vás třeba hůlku Voldemorta, nebo z Draka Malfoje, nebo ty, jak jsem teďka dneska nevěděl. Prostě video bude. Bude. Prostě říkám, že bude, tak bude. Tak já zatím se s váma loučím a čus.